na čem No. stojí. Opatrně, drž se. Ty jo, a na čem jsi stála? Pozor, já se jdu podívat. Na tom dva. Co to máš, zvedni to. Stupatko velká, dvě krabičky malá. No, co mi to kam? Už jdu, slyším. Místo. Tak ještě jednou, Karinku, pozor, ona chce ještě jednou. Ještě jednou. Ale tak. Já Co už ve zubu? Mhm. Jo? Pají. Ať šparák. Pají. Ty jsi šikula. Sleduj. Pají, sleduj. Karinku, pojď bokem, ať to mamka natočí. Drž se. Pane bože.